My jsme už několikrát zdůraznili, že školy, městské školy, které působí v těch městech, které tady zároveň popisujeme, tak mají i jiné funkce, než jsou pouze vzdělávací. A jsou také důležitými nějakými epicentry, které na sebe poutají důležité aktéry v daném místě a vysílají nějaké závažné impulzy do organismu města. A zároveň na příkladu Brněnské fakulty výtvarných umění bychom si mohli uvědomit ještě jeden takový důležitý aspekt, který se týká momentu nějaké emancipace těch měst nebo emancipace těch městských společenství, protože Brno vždycky záporovalo s nějakými většími centry, buď z Vídní nebo s Prahou, a to, co se odehrálo po roce 90, tak byl velký prostor, který se nabízel právě proto emancipovat se ve srovnání s Prahou, a velmi rychle vznikla fakulta, které předcházela napřed v katedra nebo obor malby a kresby na fakultě architektury, ale záhy hned v roce 1993 vznikla fakulta výtvarných umění. Byl to velký impuls v Brně, protože dokázal nově zorganizovat to, co se tady už na výtvarném poli odehrálo, v rámci uměleckého dění, a Brno bylo po roce 90 vlastně jedno z těch prvních možných měst, které mohlo nějakou takovou důležitou fakultu zřídit, protože už tady byl přirozený umělecký ruch. A v současné době teda fakulta výtvarných umění je už v nějaké kondici, která začíná být srovnatelná i s evropskými školami, a je v tuhle chvíli to i velmi znát na tom, co se odehrává ve městě. To, že tady zůstávají studenti nebo absolventi fakulty výtvarných umění, je viditelné ve všech důležitých odvětvích výtvarného dění, ale i návazných aktivit, jako je třeba grafický design, jako je tvorba výstav. Takže tohle všechno je teď úplně jiné situaci, než dejme tomu bylo v těch 90. letech. Reprezentanty fakulty výtvarných umění v Brně je Pavel Korbička jako pedagog, který dlouhodobě působí na fakultě, a on sám je nesmírně systematický v tom, jakým způsobem prozkoumává pomocí svých tří metod prostor, a má takové tři postupy. Jeden je jakoby dotváření a multiplikování prostoru pomocí probarvovaných desek, nebo také jasné světelné sondy, které vsouvala do prostoru, aby zvýrazňovala některé jeho danosti, nebo ještě je obhacoval. A to bychom mohli také vidět i na dlouhodobé instalaci, která je přímo tady v Domě pánovském štátu v Schodišťové hale, kde je jeho realizace Falešný úhel. A třetí věc, nebo třetí jeho postup je ten, kterým se reprezentuje na výstavě, a to je prostorový záznam pohybu. On spolupracuje, nebo jeho velkou zálibou je tanec a záznam tance pomocí světelných trubic je něco, co vytváří v prostoru útvar, který zase nově definuje ten prostor, ale zároveň je nějakým pokusem zachytit to, co je efemérní. A ve vztahu právě s architekturou tady vzniká takový zvláštní chvění, které u Pavla Korbičky funguje mimořádně. Mě osobně velmi oslovil v rámci letošních diplomek na FAVu práce Martina Cába, která na jednu stranu může působit jako znouzecnost, protože on se velmi chytře chopil situace, do které se sám nešťastnou náhodou, shodou okolností dostal, protože právě zde v Domě pánovském štátu a právě v té místnosti, ve které ta instalace v tuhle chvíli je, si sedl na umělecký předmět. Bylo to
byla to židle, která byla z polystyrénu v domnění, že to je židle, která ho unese, ale bohužel se s ní rozběhl, spadl na zem a vznikla paradoxní situace, kdy on jako umělec na vernisáži výstavy zničí umělecký objekt a okamžitě se dostává v tom nastavení z druhé strany, z té tvůrčí strany celého toho procesu na opačný pol, kdy je viníkem nějakého zničení uměleckého předmětu. A on sám se velmi hbitě chopil tady té příležitosti a zpracoval videozáznamy z kamer, z technických kamer, záznamy, které tenhle okamžik zachycují a vytváří zde jakousi disputaci o tom, co to je, kdo to je tvůrce a k čemu tvůrce má mít nárok, nebo co sám on si může nárokovat. Další diplomovou prací z Fakulty výtvarných umění je Zuzana Ryšiáňová, která v ateliéru herního designu tak se rozhodla, že zpracuje pro sebe problémy, které ji trápí, protože ona předtím působila v malířském ateliéru a v rámci ateliéru herního designu, tak hledá polohu, jak by mohla si i sama pro sebe ujasnit některé důležité momenty, které s malířstvím souvisí a vytváří proto interaktivní hru, která se jmenuje Move, v rámci které postavička má schopnost se pohybovat ve vytvářeném prostoru a ona tam se snaží přijít na důležité momenty, které souvisí s komponováním obrazu, s prostorovou kompozicí, s barevnou kompozicí, ale také je patrné, že se tam odehrávají i momenty, které souvisí s nějakým přehodnocováním svého vlastního přístupu ke světu. Štěpán Brož testuje malířské médium a jeho záměrem je zachytit fantastní příběhy ve fantastně dotvářené krajině, kterou na jednu stranu důvěrně známe, a na druhou stranu on je ještě obohacuje některými důležitými rysy, které víme tomu, by mohly být známé z prostředí počítačových her. A mu se daří vytvořit velmi křehkou strukturu vztahu, které v rámci obrazu dokáže vytvořit, protože jsou to formátové obrazy poměrně malé, ale díky tomu, jak on si hlídá, jaké pomezí té ironie, které chce, aby tam byla přítomná, aby zlehčovala na druhou stranu vážně míněný zájem pracovat se vší vážností s tím, co malířství, médium malířství mu dovoluje. A vznikají vlastně velkorysé obrazy, byť je to právě na tom velmi malém formátu. Čtvrtou diplomovou prací, kterou jsme vybrali, tak je Adam Turzo, který si za téma zvolil dvě základní potřeby, které člověk potřebuje. Člověk se potřebuje skrýt, ochránit a potřebuje se nasytit. A Adam Turzo se rozhodl petrifikovat pekařské výrobky, chleba, rohlíky, housky pomocí různých zásahů, vytvářet tak stavební kameny pro to, aby zároveň mohl vytvářet v prostoru nějakou architektonickou kompozici a tím si pohrávat s tím, jakým způsobem se tyhle dvě základní potřeby komodifikují a jakým způsobem vstupují do celého ekonomického systému společnosti.